Dobrý deň prajem všetkým. So mnou v miestnosti v Nitre v Kreatívnom centre Tomáš Zdechovský, europoslanec a obrovský bojovník za správne čerpanie a transparentnosť eurofondov už aj na Slovensku, za čo sme veľmi vďační. Tomáš, vítajte v Nitre. Děkuji za pozvání. Ja začnem z ostra témou, ktorá nesúvisí priamo s PPAčkami, s haciendami a s eurofondami, ale súvisí s aktuálnou situáciou na Slovensku. Keby ste u vás v Čechách mali zmenu novely ústavy, boli tam dve pohlavia, hlasovali by ste za, alebo ako by to vyzeralo v Čechách, takáto situácia? Tak já jsem konzervativní katolík a jsem konzervativec, ale asi bych v momentě, kdybych musel hlasovat společně se Smerem a s touhle vládní koalicí, s Hlasem a s SNS, tak bych proto nehlasoval. A to říkám úplně otevřeně. Čiže tá politická realita, vlastne ten politický štandard by vás nepustil hlasovať za niečo takéto? Protože politiku musíte vnímat v nějakých souvislostech a opravdu ta hlavní souvislost je, že nemůžete legitimizovat vládu, která prostě v dalších ohledech porušuje pravidla právního státu. A já bych v tuhle chvíli vysvětlil svým voličům, že pro mě je důležitější právní stát, demokracie a svoboda v mé vlastní zemi, než to hlasovat, jestli tohle nebo něco jiného bude v ústavě. Navyše my sme týmto dali na druhú koľaj európske štandardy a európske smerovanie a tie slovenské sme povýšili v tej našej ústave. To znamená, že to ešte môže mať aj nejaké dopady smerom k Európskej únii a možno aj nejaké vyjadrenia smerom z európskej strany prídu na Slovensko. To asi ano, to určitě, ale říkám, jako v té poslední jako rovině Slovensko může si definovat, jak vypadá svazek muže a ženy, nebo že prostě manželství je takové nebo jinaké. Ale tam je spíš, co je u toho prostě zarážející, je, že v době, kdy potřebujete hovořit otevřeně o reformách vlastně v zemi, kdy ekonomicky se Slovensku nedaří, máte opravdu problémy v mezinárodní politice, Slovensko se začíná dostávat do větší a větší izolace, tak se řeší téma, který, já bych řekl, ano, hodnotově je možná důležité, ale není teďka v tuhle chvíli to, co by mělo být na prvním místě. Máte na své hranici stát, který je napaden agresorem. Jsou tady otázky prostě bezpečnosti, jsou tady otázky prostě ekonomické stability Slovenska. Začíná se stenčovat střední třída a to jsou témata, které jsou důležitý. Koukněte se na Polsko, jak nakuplo skrze evropské fondy svoji ekonomiku a koukněte se na Slovensko, kde bohužel k tomu tak není. Je to tak. Poďme k haciendám, k PPAčke. Vy ste naozaj spravili, a za to vám patrí poďakovanie, obrovský kus práce, aby ste túto tému dostali aj trošku z iného uhlu pohľadu do slovenských médií a k slovenskému občanovi. Aké budú ďalšie kroky? Čo sa bude diať? Čo sme očakávať ďalšie týždne, možno mesiace v priebehu budúceho roka? Tak teďka vidíte, že ty věci už se začínají měnit, že už ty trestní stíhání a první obvinění ze zpronevěření evropských fondů padají, vyšetřovatelé vyšetřují, prokurátor už žádá a dožádává si vlastně vyšetření těch kauz, takže ty věci se pohly. Takže první krok je splněný. Druhý krok, který musíme udělat, tak na úrovni Evropského parlamentu budeme mít teďka slyšení, kde budeme dělat vlastně takový kolečko pro to, aby to už dál nepokračovalo. Aby tohle volební období nikdo nemohl zneužít evropské prostředky a sloužily ty peníze Slovákům. A třetí věc, a ta bude možná trošku bolet, ale tam je potřeba si říci, jakým způsobem prostě dál. A možná, že teďka tady padne v příštích týdnech nebo měsících rozhodnutí o odebrání akreditace Slovenské poľnohospodářské platební agentuře. O tom dneska se diskutuje. Dneska je vlastně problém, že Slovensko má nějaký systém, kterým administruje zemědělské dotace. Byl vysoutěžen jiný systém, ale není tam zaručený přechod z jednoho systému na druhý. A je otázka, jakým způsobem a kdo bude vyplácet na Slovensku evropské poľnohospodářské dotace. Takže
to jsou věci, které teďka budou určitě v nejbližší době hodně diskutovány a budou se objevovat i ve slovenských médiích. Čiže bavíme sa o dvoch veciach. O akreditácii pre PPAčko plus nejaký technický proces, ktorý tam nie je dotiahnutý alebo je obťažný. Aké to môže mať dopady na ľudí, ktorí by mali záujem o čerpanie eurofondu? Oni si o ně nebudou moci požádat, protože vlastně pokud ta firma, která dneska spravuje ten systém, nebude ochotná ten systém nějakým způsobem provozovat a PPAčka se s ní nedohodne, v tuhle chvíli máme informaci, že jí zase dluží nějaké prostředky a ta firma už nechce vlastně dál se s nima dohadovat, tak to může mít velikánský dopad. Ale hlavně vedle toho vlastně ta PPAčka vidíte, že i dcera té paní, která vlastně organizovala nebo byla hlavní klíčovou postavou při rozdělování peněz na haciendy, tak ta dcera začala být vyšetřována policií a je podezřelá z trestního činu vlastně z pronevěření evropských prostředků. Takže tady je vidět, že ta spravedlnost postupuje sice pomalu, ale postupuje jasně. Boží mlýny melou, ale prostě někdy to chvíli trvá. Určite na Slovensku tie Božie mlyny potrebujeme. Aké sú odozvy na to, čo sa deje na Slovensku, možno aj v zákulisí v Európskom parlamente, pretože to, čo sa dozvieme oficiálne, je časť, ale aký má imič Slovensko a je niečo, čo sa deje na Slovensku, je to niečo, s čím sa už stretli ľudia v Európarlamente s tou mierou? Tak obecně chci říct, že Slovensko je opravdu hrdý národ plný šikovných lidí, ale bohužel prostě to, že někdo vám rozkrade eurofondy a pošle je svým kámošům, tak vám kazí jméno a kazí to Slovensko jméno. To, že vlastně dneska s každým, s kým se budete bavit v Evropské unii a řeknete, že jste ze Slovenska, tak vám to spojí se jménama různých mafiánů a se jménama různých lidí, který tady posledních prostě 10 let rozkrádají evropské fondy, je prostě pravda. A je to zbytečný. Když jsme sem přišli, tak jsme mysleli, že ta naše návštěva bude motivovat současné politiky ke změně, protože chyby se dělaly všude, ale tam je spíš důležitý ten přístup. V České republice se taky kradly evropské prostředky, ale my jsme se s tím vyrovnali a řada těch lidí, kteří vlastně je kradli, tak skončili ve vězení a bylo to vyšetření. Na Slovensku přišel ministr polnohospodářstva, pan Takáč, a řekl, nic se neděje. A teďka tady uvidíte během pár měsíců, že prostě ty kauzy se vyšetřují. Jak to, že policie, jak to, že Evropská prokuratura je vyšetřuje, když jsou v pořádku. A tohle mohla vyřešit už dávno vlastně slovenská reprezentace a mohla ty věci prostě vyřešit a mohlo se jít dál. Ty peníze mohly zůstat Slovensku, ale teďka vlastně, když vidíte, jak ten systém nefunguje, jak je prorostlá korupce, jak opravdu to ovládá klika oligarchů, která si ty peníze vlastně šoupala na základě výzev, které byly pro ní připravené, tak nebude tady ochota Evropské unie rychle třeba ty programy schvalovat a je otázka, jestli Slovensko zbytečně nepřijde o stovky milionů z evropských fondů. Když se dneska kouknete, proč se polská ekonomika dostává mezi nejvyspělejší země světa, tak jeden ze zásadních vlastně jako faktorů je, že dokázala 100% využít evropské prostředky. A to je potřeba i na Slovensku dneska říkat, protože na Slovensku se ty peníze vlastně využili ze 70% a 30% pořád nám někde jako míří do projektů, který nemají smysl, který vůbec Slovensko neposouvají, vys romské projekty, kdy místo toho, aby jsme zavedli vodu a kanalizaci do těch romských osád, elektriku a nutili ty lidi žít jak v 21. století, když bychom zvedli jejich úroveň, tak oni samozřejmě jsou ochotní pracovat, chodit do školy a prostě něco dělat. Tak my v tuhle chvíli děláme projekty, které jsou nesmyslné a na Slovensku se plánují projekty jako mediální dům nebo stromčeky kolem romských osad s lavičkama, který ty lidi během jedné zimní sezóny spálí. Takže já si myslím, že je potřeba o tomhle výstu otevřenou debatu a to je i ten důvod, proč jsem se vrátil na Slovensko.
aby sme zakončili náš krátky rozhovor trošku aj pozitívne. My fungujeme v samospráve v Nitre, vieme, že dokážeme čerpať eurofondy, vieme, že dokážeme ich čerpať efektívne a dobre. Vy ste dneska videli zo pár našich projektov, ako sa vám pozdávalo, čo sme tu v Nitre vybudovali. Tak já nejsem v Nitre poprvé, já jsem tu byl několikrát, byl jsem tady i na studijní stáži a musím říct, že je vidět, že ty peníze prostě tady posunuli Nitru do 21. století. Ať to byla revitalizace parku, která je velmi povedená architektonicky, bych řekl, že urbanisticky krásně dělá to zákoutí toho města a bylo hezký se tam dneska procházet a byl park plný lidí, tak i dneska tohleto centrum kreativní a coworkingový je prostě, bych řekl, úžasný architektonický poklad, který se nám tady podařilo postavit. Takže za mě respekt tomu, kdo to vytváříte a víc takových evropských projektů. Tomáš Zdechovský, europoslanec a návštěv Nitry. Príjemný deň všetkým prajem. Ďakujem, Tomáš. Děkuji za pozvání.